Kapitola 12. Účel světí prostředky Po převlečení jsem Steinera málem nepoznal. Znal jsem jej jako našeho dobráckého správce, ale když si navlékl na míru šitou nacistickou uniformu armádního majora, jeho výraz se změnil. Pryč byly jeho přátelskost a bodrost, Nahradil je tvrdost a neústupnost, jaké sebou jeho stará hodnost nesla. Jeho už bez tak ostré rysy ještě více vynikly. A když si na tmavé vlasy s pomalu šedivějícími spánky nasadil čepici se znakem řížské orlice, smírající svastiku, šel z jeho ocelových očí dokonce strach. Sevřel se mi žaludek. Kam takhle hodláte jít? Zeptal jsem se se staženým hrdlem. Major souhlasil, že Leonardu výslech provede on. I přes svůj stav by nás jistě poznal a pak rozhodl jsem se na něj použít malou lest. Spolehám na vás, Steiner. Vysloužilý voják srazil předpisově podpadky a špaty jeho holínek klaply a napřímil se, jako by měl v zádech pravítko. Jsem Připraven, mine hair. Detektiv sáhl do kapsy kabátu a vyndal malé kožené pouzdro zavřené zipem. Rozevřel ho a ukázal nám lahvičku s čirou tekutinou a injekční stříkačku. Tuto výbavu jsem znal z dob, kdy byl on sám závislý na drogách. Netušil jsem, že doma ještě něco takového vůbec má. Všiml si mého zděšení a chlacholivě mě poplácal po rameni. Žádné strachy, Watson. Můžete být klidný. Už dávno pro mě podobný pohled nepředstavuje pokušení. Není to určeno pro mě. Příliš mě neuklidnil. Necítil jsem vůči Leonardovi žádné ohledy. Ale to, k čemu to směřovalo, přece jen jitřilo mé svědomí lékaře vázaného přísahou. Co je to za látku? Holmes lahvičku vyňal a podal mi ji. Neškodné placebo, posilující rostok vitamínů. Využijeme jeho abstinenční záchvatů a nesoustředěnosti k tomu, abychom z něj dostali to, co potřebujeme. Pokud se nám podaří přesvědčit jej, že se jedná o jeho posilující látku, prozradí cokoliv, aby se k ní dostal. Steinerovi mimikry mu to ještě ulehčí. Já jsem si vědom, že to není příliš v souladu s lékařskou etikou, ale není nezbyt. Účel světí prostředky. Nikdy bych nevěřil, že se uchýlíme k výslechu dítěte prostřednictvím zastrašování nacistickým důstojníkem. A ah, s něčím takovým prohlížel jsem si lahvičku proti světlu. Nevím, kdy se ze mě stal takový cynik, že jsem se rozhodl s tím souhlasit a popřál majorovi úspěch. Nesmíme zapomínat, že ta bytost vedle má s dítětem společné jen vzezření. V něm samotném žádná dětskost nezůstala. Obávám se, že ani předtím, než mu pokusy německých lékařů dodali fyzickou zdatnost a inteligenci, nebyl obyčejným dítětem. v něm muselo být živé. Jistě si jej vybrali provrozené předpoklady k násilí. Připravili jsme se u dveří a z holuboka se nadechli. Kdykoliv řeknete, majore, podíval jsem se na Steinera. Mám za sebou více výslechů, než si dokážete představit, Meine Nejen jako vyšetřovatel, který výslechy vedl, ale i jako ten, kdo byl vyslíchaný. To, když jsem později rozporoval nesmyslné rozkazy svých nadřízených a byl Führerem obviněn z velezrady. Poprvé nám tím odhalil, co jej přivedlo do vyhnanství ve Fulvortu. Upravil si kabátec šedozelené uniformy a Holmesovi propriety schoval do kapsy. Ovšem, ovšem nemohu říct, že bych si ten proces užíval, ať jsem byl na jakékoliv straně. Odemkl jsem mu těžké dveře cely. Pustil ho dovnitř a zase za ním zavřel. Nechal jsem otevřenou jen špehírku, přes kterou nás Leonard nemohl vidět. A kterou jsme s detektivem sledovali celé následující divadlo. Steiner uvnitř rozsvítil. Nastavil stínidlo na žárovku tak, aby chlapci svítilo přímo do obličeje. Poté se nad něj naklonil a pod nosem mu otevřel čpavkovou kapsli. Agresivní pach pronikl i obvazy a spící skřet se začal pomalu probouzet. Major s ním ještě navíc nešetrně zatřásl. Leonard okamžitě začal dětsky kňourat. Schop se, padavko! Neumíš se ovládat před nadřízeným důstojníkem? Nebo si snad malej parchant, jak si byl, když jsme tě našli? Štěkl na něj Steiner německy. Připoutaný kruk se malátně zavrtěl a v mezeře mezi obvazy rozlepil krví zalité oči zamžoural nechápavě na muže sklánějícího se nad ním. Vysoukal ze sebe malátně, kde to jsem? Prohnul se v křeči a pokusil se zdvihnout přivázané ruce, aby se bránil světlu, jež ho oslepovalo. Zajali mě Britové? Pane, potřebuji to... Dostali jsme tě ven, chlapče, za cenu velkých obětí, Pokus se teď chvíli soustředit. Rozumíš mi? Chlapec ho poslouchal jen na půl ucha. Jak detektiv předpokládal, byl ve stavu, kdy nebyl schopný příliš přemýšlet, a proto mu nebylo divné, že leží na stejné posteli a je ve stejné místnosti. Uvěřil rodné Němčině a uniformě. Tomu stačilo. Jediné, co jeho mozek zajímalo, byla droga. Když byl při vědomí, jeho tělo se dožadovalo látky, na níž byl navyklý a třásl se abstinenčními příznaky. Potřebuji, mumlal sotva slyšitelně. Prosím, já splnil jsem všechny rozkazy. Holmes vedle mě u průhledu odvrátil zrak. Nebylo mu příjemné vědomí, že kdysi dávno, před více než třiceti lety, byl kvůli vlastní závislosti v podobném stavu. Náš správce a řidič dítětem autoritativně zatřásl. Soustřed se! Dám ti, co potřebuješ, ale nejdřív, pitešen já, podej hlášení. Prosím, už to nevydržím. Dejte mi to hned, když mu Steiner před očima podržel hlavičku s tím, co považoval za posilující preparát, na nějž byl navyklý od nacistických doktorů, jeho oči se rozjasnily. Major pomalými pohyby vyndal stříkačku, propíchl korkový uzávěr a natáhl rostok do injekce. Pak pístem trochu tekutiny upustil, aby z jehly vymáčkl vzduchovou bublinu, a nastavil si chlapcovou ruku. Nic mu ale nevpíchl. Kde je uložená naše zásilka? zeptal se rázně. Malý nacista pohledem vysel na stříkačce, jako by to bylo svaté zjevení. Vložil jsem ji do mrtvé schránky na nádraží King's Cross přesně podle pokynu, hned jak byla slečna Audrey kompromitována. Tedy před několika dny? Z toho nám vyplývalo, že teď už mohla být sněť kdekoliv. Kdo ji vyzvedl? pokračoval Steiner. Leonard zamrkal: Agent Metozálem přece! Zaúpěl a rozhledl se kolem sebe. Otázka, která mu přišla podezřelá, ho přitáhla o trochu blíže k realitě. Otáhli jsme se s Holmcem od špehírky, aby nás chlapec náhodou nezahlédl. Major si uvědomil nebezpečí a přiložil jehlu k jeho předloktí. Lehce mu napíchl kůži, což Leonardovu pozornost vrátilo k droze. V touze po očekávané slasti, kterou mu posilující preparát přinášel, se přestal chvět. A LZ 129 Napětím jsem zadržel dech. Připravena ke startu. Poslední hlášení z Frankfurtu potvrdilo zahájení operace v plánovaném termínu. Sykl. A nedočkavě škubl rukou proti směru, v němž Steiner držel injekci. Hrod zajel do žíly a major leknutím stiskl píst. Samozřejmě nevstříkl Leonardovi celou připravenou dávku. Ale dost na to, aby měl chlapec dojem, že dostal, po čem toužil. Zorničky se mu rozšířily a hlava spadla na polštář. Detektiv otevřel dveře a zavolal na majora, který se pokoušel Leonarda znovu probrat z limbu. Už ale nereagoval. To je v pořádku, Steiner. Můžete mu dát i ten zbytek látky. Bude po ní spát. Vím vše, co jsem potřeboval? Voják vstříkl chlapci do žíly zbytek látky a sundal si čepici, pod níž se mu rozsilo čelo. Vrátil se na chodbu, kde nám detektiv objasnil, co jsme nechápali. Když jsem ho vyslechl, přišlo mi, jako bychom měli LZ 129 přímo pod nosem. Nechali jsme desetiletého chlapce se zmrzačeným tělem i duší za sebou, aniž bychom se kdy dověděli, jestli se její lékařům podařilo vyléčit. S Georgem Lillym jsem už nikdy nepřišel do kontaktu. Z jeho chování, když jsme se v léčebně Ken Hill chvatně loučili, ani nemám dojem, že by toho litoval. Z blázince jsme se vrátili rovnou na velitelství tajné služby, kde jsme měli domluvenou další schůzku s Jamesem a jeho velícím důstojníkem. Už na nás čekali v jeho pracovně s nástěnou mapou, kterou jsme za poslední týden poznali velice důvěrně. Dnes jsme však konečně přinášeli informaci, jež nás měla podne chlámání si hlavy posunout ku předu. Sekretářka nás uvedla, když si oba špioni četli denní tisk. A pánové, nesu dobré zprávy. Tajemství značky LZ 129 je odáleno. A s ním i záhada, jak chtějí nacisté dostat antrax do Spojených států. M. vykoukl z poza Timesů a na můj vkus projevil nad tou senzační novinou jen málo vzrušení. K tomu nás doslova paralyzoval poznámkou, že to už ví i on. Jak to? spadla mi čelist. Že by kontrarozvědka slavila úspěch jinde? James nám podal jeden výtisk. Jsou toho plné noviny. Ukázal agent na článek na titulní straně. Byla na ní fotografie píchy Hitlerova Německa, řížské vzducholodě Hindenburg, jejíž konstrukční označení bylo Luftschiffbau Zeppelin 129. Už za necelý týden 3. května 1937 se měl tento největší létající stroj všech dob vydat na svou pravidelnou, i když v letošní sezóně teprve první, transatlantickou cestu z Frankfurtu do amerického Lakehurstu. Podle Holmesovy teze i s ukradeným antraxem na palubě. Ještě ten týžden nám společnost Universal Export spořidila letenky. Možnost varovat před německou vzducholodí a jejím nákladem americké úřady se rovnala vyprovokování války, což stále nebyla preferovaná varianta. Pořád platil argument o nedostatku důkazů, na který jsme naráželi od počátku, psychicky vyšinuté desetileté dítě s náturou masového vraha důkazem nebylo. Tajná služba proto zvolila riskantní plán. Měli jsme se pokusit sabotovat převoz sněti do Spojených států zevnitř. Naskýtalo se nám totiž ideální krytí. Na dlouho plánovanou diplomatickou misi do Spojených států měl Hindenburgem s laskavým svolením říšského ministra zahraničí Ribbentropa cestovat i zástupce britské vlády. Ukázalo se, že jim je stálý tajemník ministerského předsedy ctihodný sir Frederick Fawcett, který pro nás nebyl žádným cizincem. Již jednou se kdysi osvědčil a byli jsme rádi, že bude na palubě nepřátelského plavidla někdo, na koho se budeme moci obrátit. Fawcettovi už také bylo přes 70, pohyboval se na invalidním vozíku, ale na jeho pár bystrých očí se dalo spolehnout. Abychom před německými celníky nevzbudili podezření, nahradili jsme čtyři členy Fosetova doprovodu. Abych přiznal, přestože svá slova formuluji, jako bychom se připravovali na naši misi, ve skutečnosti se vlastně nejednalo o náš úkol. Ten náš skončil vyřešením Richardovi sebevraždy, tedy rozklíčováním jejího motivu. Až doposud jsme byli ve víru událostí, ze kterého nebylo možné uniknout, ale teď se nám šance vystoupit z vlaku nabízela. Nebylo nám dobře na duši z toho, co jsme zjistili a zvažovali jsme, jestli vůbec máme svá zjištění odhalit ve Fulwortu. Bylo by to zklamáním pro příliš mnoho lidí, kteří v našeho chráněnce věřili a promítali do něj své představy o velkém světě. Mohli jsme se jen utěšovat tím, že před smrtí pan Green svých činů litoval, a smířit se s tím, že i přes ty nejpečlivěji vštěpované základy je každý mladý člověk strůjcem vlastního života. Dotáhnout dokonce případ, který se s tím naším spojil v Potendownu, svěřila tajná služba přirozeně Jamesovi. A byl to právě on, kdo nás přizval ke spolupráci. Ocenil, že bez Holmsova přispění by se možná stále probíral složkami stovek zaměstnanců laboratoří, bytí jeho milovaný vůz, který teprve nedávno sjel z výrobní linky, by byl v lepším stavu. Také Holmes měl jednu žádost. Chtěl, aby nás doprovodil i Steiner. Měl pocit, že pokud dojde k další konfrontaci, naše chatrné fyzické schránky budou pro Jamese jen přítěží, zatímco Steiner se dokáže postarat sám o sebe. Ten se ale tentokrát vzepřel. Nein, nein, nemohu se vrátit do říše. Jednali by se mnou jako s dezertérem a popravili by mě. viděsil se. A ani jeho paní se nezdála být z nápadu nadšena. Jenže jeho znalosti prostředí, jazyka a dalších reálí pro nás byly natolik nepostradatelné, že se jej podařilo s pomocí falzifikátorského oddělení tajné služby přesvědčit. Vyrobili mu zcela novou identitu a doklady, které ani on sám, elitní voják, nebyl schopen odhalit jako padělky. Odhalit by ho mohl pouze někdo, koho osobně znal. Jak ale sám usoudil, ve Frankfurtu nikdy ve své kariéře nepůsobil a žádný z německých důstojníků, kteří byli na seznamu pasažérů vzducholodě, k jeho známým nepatřil. Se všemi uváženými riziky jsme se tak nakonec dva dny před startem Hindenburgu vydali vstříc velkému dobrodružství. A nikdo si nebyl jistý, zdali se z něj vrátí. Naplánovali jsme cestu přes Dover a Calais, odkud pojedeme vlakem až do Frankfurtu. My čtyři budeme cestovat společně. K Siru Fosetovi se připojíme až na letišti. Všichni jsme kryti diplomatickou imunitou. James nám rozdával jízdenky a pasy s řížskými vízy. Nečekejte ovšem, že nás imunita ochrání před důkladností německých celníků, varoval nás Steiner s hrdostí v hlase. Nezatratil svůj národ. Zatratil jen ty, kteří se jeho jménem zaštiťovali ve své chorobné touze pomoci. Dlouho jsem s ním na toto téma hovořil ve vlaku, když jsme se v jídelním voze posadili vedle sebe. Chvíli mi se v Majorovi totiž probouzel pocit, že svou zem tím, že britské tajné službě pomáhá, byť v záchraně nevinných životů, zrazuje. Náš rozhovor mu pomohl v urovnání myšlenek svou zemi nezrazoval on. Zradili ji ti, kteří jí teď vládli. Doufal jsem, že na to slavný německý národ, který dal světu génie jako Geta, Beethovena či Kanta, přijde dřív, než dojde k další válce. V hloubi duše jsem ale o tom, jakmile jsme se dověděli o Hitlerových plánech od Odry a z jejího trezoru pochyboval. Cesta vedla přes Belgii, kde jsme v Bruselu na nádraží chvíli stáli. Nastupovalo a vystupovalo tu mnoho cestujících, což obnášelo značnou manipulaci se zavazadly. Objednali jsme si s Holmesem do kupé místní horkou čokoládu a krátili si čas sledováním cvrkotu na nádraží. Z rozjímání nás vyrušil James. Být vámi moc bych hlavu nevystrkoval. Přece jen nejste úplně anonymní osobou, pane Holmesi. Cestujete pod falešným jménem a nerad bych, abyste na sebe upozorňoval. Pozornosti se vyhýbám celý život, takže vím, jak zůstat nenápadný. a já navrhuji zbavit se žízně, zvolal jsem, abych uvolnil napětí, které panovalo. Přece jen Holmes byl zvyklý vést vyšetřování podle svého. A teď měl pocit, že předává otěže někomu jinému, mladšímu, fyzicky odolnějšímu. I když byl na své farmě spokojený, v posledních dvou týdnech se vrátil do světa, který stimuloval jeho mysl přece jen více než karetní dýchánky s venkovskými učenci. Věk si s naší vartošivou myslí pohrával stejně jako u jiných penzistů. Vypravili jsme se zpátky do jídelního vozu, kde si Steiner u kávy vychutnával doutník a připojili se k němu na drink. Přece jen už bylo po páté hodině odpoledne. Byli jsme na trati už celý den a zítra nás čekala zatěžkávací zkouška na nepřátelském území. Vlak se opět rozjel směrem k německým hranicím. Ty byly od loňského roku opět o něco posunutější, jako rozpínavý kancléř testoval trpělivost svých sousedů. Přestože Versajská mírová smlouva z roku 1920 určila území okolo řeky Rýn, přes kterou Německo sousedilo s Belgií, Francií či Holandskem, za nárazníkovou zónu a demilitarizované pásmo, Německá armáda ji znovu okupovala a rozhodně se nehodlala stánout. Město za okny vystřídala příroda. V dálce se už zdvíhaly první hory tvořící zmiňovanou přírodní hranici mezi státy. Za nimi už čekala Třetí říše. Vychutnával jsem chuť koněku a ani nevnímal, kdo všechno jídelním vozem procházel. Jen letmo jsem poslouchal, o čem se baví mí spolucestující. Když utichli, uvědomil jsem si to až po chvilce. Dříve než hlas jsem spatřil povědomý odraz v okně, jímž jsem vyhlížel ven. Vidíte, a já už se bála, že nebudu mít šanci vyrovnat účty. Pozdravila nás Audrey, oblečená v cestovním kostýmku. V ruce držela malý kosmetický kufřík a zahoukání parní píšťaly lokomotivy jako by nám zahrálo umíráček.